Policisté stále neznají motiv 3 vražd, které má na svědomí Viktor Kalivoda, takzvaný lesní vrah. Pátrání po něm se teď začalo ubírat velmi zvláštním směrem. Soustředil se na knihu, kterou vrah sebou nosil a měli u sebe i v den zatčení. Publikace se jmenuje Poslední hrdina. Vyšetřovatelé mají podezření, že se Kalivoda mohl příběhem osamělého bojovníka inspirovat. Je to jedna z velmi zvláštních věcí, které případ provázejí. Proč Viktor Kalivoda chtěl po noci strávené ve vazbě doplnit protokol o přesný název knihy, kterou měl v den zatčení u sebe? Poslední hrdina spadá do takzvané literatury fantazie, jako třeba Pán prstenů. Soudní znalci budou zkoumat, zda si právě pachatel nezaměnil svět fantazie s realitou a nepokusil se napodobit chování svých hrdinů. Právě poslední hrdina se totiž vydává na misi do hor a lesů, aby uchránil lidi před bolestným stářím a umíráním. Se rozhodne, že se pomstí bohům za to, že lidi nechávají stárnout. V té knize mohl být nějaký návod, to skutečně bude obsahem toho znaleckého posudku. V knize jsou i podobné ukázky. Můžete prostě a jednoduše říci, že hrdina je někdo, kdo provádí takové věci, které by ho v každé zemi, kde vládnou skutečné zákony, rychle dostali za mříže. Slova, již bychom v takových případech použili my, jsou vražda, drancování, loupež a znásilnění. Poslední hrdina vykonává misi v lesích a horách. Na nejvyšší z nich sídlí v zámku Bohové. Jejíž sídlo chce nechat schořet a odpálit třaskavinou. Tady je místo činu první a druhé vraždy. Nedvědice leží přímo pod hradem Pernštejn, který nedávno vyhořel. Dokud Kalivoda neprozradí motiv, sám jde podle znalců pouze o spekulace. Stále je možné, že příčinou vražd je sexuální porucha osobnosti i celá řada dalších věcí. Jana Peterková, televize.